Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a se starou novou sérií z hry Kingdoms. A tentokrát z nového, řekněme DLC New Lands. Tak, uvidíme, zdali pak si to pamatujeme, jak se tahle ta sranda hraje. Protože už je to nějaký pátek, co jsme naši 18-dílnou sérii z Kingdom zakončili. A jako hodně dobrá hra, líbila se mi, dostala dokonce i nějaká ocenění. A tohle to je přídavek DLC, které je zcela zadarmo pro vlastníky původní hry, takže pokud máte Kingdom, tak máte i New Lands a můžete vesele hrát. Co Kingdom přidává, to je otázka, protože je to něco, co zrovna Steam příliš nezmiňoval. V popisku, co je nového, psali akorát: hodně se toho změní, výrazné proměnění hry, zcela nový koncept a v takovýchhle šílených obecných rovinách. Takže opravdu konkrétně maximálně tak ze screenshotů člověk poznal, co je nového. Ale uvidíme, budeme to prozkoumávat, budeme se dívat. Tábory, zatím to vypadá všechno stejně. Karavana má chatku, ne, to je jenom, tady někomu prolízá barákem, ani se nezeptá, jestli může jít dovnitř. Viděl jsem nějaký screeny, kde byla věž s nějakou balistou, takže obranné schopnosti, vlastnosti jsou nový. Co pak tady ten duch? Že by to byl duch naší předchozí královny? To by možná tak sedělo. A uvidíme, jak to půjde. Je to nějaká verze 1.01 nebo něco takového, takže oni budou asi hodně pečovat a budou vycházet nový nějaký updaty, což počkejte, tady se vlastně dalo se tady najíst. Takže doufám jenom, že ta kompatibilita těch uložených her bude nějaká. To opravdu skutečně doufám, že to nebude zase ve stylu a novej patch a nemůžu si zahrát. Máš pro mě peníze? Ty bláho, ty jsi teda borec. Ty máš pro mě hnedka ze začátku tolik peněz. A ze začátku je prosím výhodné si pořídit, nebo aspoň mě se vždycky zdálo si pořídit. Ale vypadá to, že asi ne. Dobře. Postavíme si asi i tady věž, asi určitě. A nakoupíme tady ty dvě hudy. Já už ty bláho nevím úplně, jak bylo takový to výhodný, ten výhodný začátek, kdy, co všechno. Hele, oni běhaj! To je luxus. Já doufám teda, že ty změny jsou tam jako ve stylu i toho boje, protože ten byl hodně špatný v Kingdom, nebo špatný, no byl tak, pak ke konci to bylo takový, že než vlastně ta vaše armáda došla k tomu portálu, tak proběhl denní cyklus a vlastně ty potvory, které na vás útočili, tu útočící armádu zničili, zabili, takže bylo to docela jako pak těžký už ve smyslu, ne, že by to bylo jakoby náročný ta hra, ale ve smyslu, že to bylo nevychytaný a člověk musel udělat ten tábor v nějakým určitým stylu tak, aby to vycházelo a bylo to nějak dobře udělaný. Nevím, teďka snad budeme doufat, že na nás útočí hnedka od začátku. Pojďme se nakoupit dalšího lučištíka, ať nás tady brání. Ale možná by jeden stačil, když se trefí se, nevadí. Ale stavař, myslím, že jeden teďka stačí. Pak pořídíme druhýho, až budeme se rozšířovat. Tady máme dva lučišníky a tady máme jednoho lučišníka. Aha, takže by to jako ze začátku strkalo ty lidi na levou stranu a pak na pravou. To jsem taky úplně nepobral. Tu prioritu, jakou si vybírá, jestli teda půjde prve na levo nebo na pravo. Protože vy si nemůžete vybrat, jestli půjde levo nebo vpravo. Počkej, ten obchodník, on není obchodník.
Co je? To je něco novýho? On přijel, teďka mi dal prašule a teďka jsem mu dal zlaťák a zase odjíždí. Uvidíme příští večer, jestli zase přijede. A jestli nám zase něco přiveze. Tak, máte něco? Máš něco? Nemáš nic. Ty jsi marnej. Ty máš něco, ty jsi byl dobrý, co? Máš taky nic. Budeme se rozšiřovat? Možná se asi nebudeme rozšiřovat. Nebo počkat, musíme začít farmařit. Nebo upgradenout tohle. Upgradeneme tohle. Já vím, že teďka nemám nějaký pocit cenu upgradeovat ty zdi, protože se upgradeujou sami tyhle ty vnitřní. Já mám nějaký pocit, že jo, že to tak je. Ty jsi tady aktivní. Ty bláho, ty jsi aktivní, ty jsi borec. Můžeme se podívat, ale tady je chudák žebrák, dáme mu zlaťák. Přidej se k nám do party. Co ty tady, kamaráde můj? Ty nic nemáš, nic nechceš, nic mi nedáš. Tak jdeme dál. Tady je právě to upgradeování, že jo, na ty kamení. Že bychom to udělali. Uděláme, proč neuvidíme. Stejně asi budeme hrát. Tohle nebude náš zrovna první. Ale tady nějaký rozcestí? My můžeme zaplatit dva zlaťáky za rozcestí. K čemu to je? To nevíme, to vyzkoušíme, ale ne, mám poslední dva zlaťáky. Neutratím poslední dva zlaťáky za něco, co nevím, co dělá. Poslední dva zlaťáky si nechám. Ale tady už není. Karavana už tady není. Už jede zpátky. Už jede zpátky. Musíme se rychle napapat tady. Tak, tak, tak. Možná bychom mohli začít věž, že by věž, ne? Dáme, tobě dáme peníze. Vy máte něco? Vy jste přišli s prázdnou? Vy nemáte nic vůbec ulovenýho? Já jsem bez peněz, to chcete říct, že jsem na mizině? Jsem královna bez peněz. Královna bez peněz, to je. Budeme se podívat tady na levou stranu, tu jsme teda přijeli, ale třeba se tam něco objevilo. Musíme zpomalit, protože ten koník bude zase unavený. Tak abychom mohli případně zdrhat. Hele, loď, vrak lodi. Teď se dá zaplatit 10 zlaťáků. 10 zlaťáků, to bude drahý, co to bude dělat? Trula, super. No tak to je bomba. Daj se furt nahánět srnky? Možná jo. Musíme opatrně, mistrně nahnat srnku k našim lučišníkům. Doufám, že se zase neotočí zpátky. Obě tam naženeme. A to jsou jatka. Tak šup. 3, ty bláho. Hoši, měřte přesně. Vezu vám 3. Sakra, oni možná teďka budou útočit zleva, ne? Tak šup, nebojte se, holky. Čeká vás tam travička zelená. Nice. Super. Tak, počkej, a ta zdrhla? Ta zdrhla, to není super. A tady ji dostali, tak to je super. vy máte peněz, to je luxus, postavíme věž. Jedna věž. Ale tady čeká karavana už. Paráda. Schválně si můžou tentokrát zabít. Můžeme upgradenout ten tábor? Můžeme upgradenout ten tábor. Tak to je místo té truhly, která se nám tam vždycky objevovala. A? Zapte ty králíky. Přestaň střílet do té palisády a zap králíky. A koukám, že se ty... jak se to jmenuje? Ježišmarja, ty zdi neupgradujou sami. Počkej, tady mám taky, mám pro všechny peníze. Tady to nebudeme kácet, tady je to zbytečný. Tady co možná uděláme, je, že bychom... Ne, počkej. Kde byl ten pitom? Hele, tak upgradeneme... Ale, perlice, upgradeneme tuhle věž. Ale teda je nějaký, buď mě zlobí klávesnice, nebo je nějaký neresponzivní to ovládání toho sprintu. Kde máme nějakou, ty bláho, ta farma je až tady.
To je špatný. To je špatný. Ježíš, tak běj. To je fakt nějaký... Je to rozbitý. Buď mám rozbitý prsty, nebo mám rozbitý klávesy, anebo mám rozbitý... něco. Tak, postavíme druhého stavaře. Teď se hodí, protože tenhle tady chudák zběsile běhá zleva doprava. Neví, co dřív. Možná asi začneme upgradeovat teda ty věže, teda ty zdi. Tak běž, ty lemrolína, herko stará. Kůň. Tady je druhá, tak to je bomba, tak tady je farma, jenže když tady postavím farmu, tak si zbořím tábor jediný, který je poblíž. Protože druhý tábor jsem zatím nenašel a to je blbé. A to je zase jedna z věcí, na který tady hodně záleží v Kingdom. A to, jak máte rozvrženou mapu ze začátku. Co se stalo? Co se stalo? Co to je? Co to dělá? To mi nikdo neřekne. To mi nikdo nepoví. To mi nikdo neřekne. Ha! Tady máme další tábor. Tak. Pojďte, nažereme srnku aspoň. Kde je ta srnka? Běž, srnko, utíkej. Tak. Neboj se. To bude dobrý. To bude rychlý. Naši jsou ostrostřelci. Někteří. Jeden. Tak. Takže už vím, co mě zlobí teďka. A to je šipky a ovládání. Ach jo. Ach jo, ach jich ouvej. Tak, co budeme... No, jsi unavený, já vím, no, protože neumíš běhat. Kdybys uměl běhat, tak nejsi tak unavený, víš? Ty. Tak, potřebujeme lučišníky. Máme málo lučišníků. Ježíš, furt je unavený, co to je za koně tohle? To už má najeto. Hele, oni běhaj. Nemáme peníze. A útok. Ten prodavač těch kost tady kouká, jak tady běhají démoni. To se běžnej den tady v Kingdom. Běhají tady démoni. Nikdo nekupuje moje kosy. Ani zleva neutočej. Zleva, zprava jeden, zleva nic. My se můžeme rozšířit, že sem. Pokácet stromy. Nemáme peníze. Jsme zase bez peněz. To dopadne stejně jak ta první série z toho Kingdom. To bylo po šestém díle jsme skončili. Protože jsme neměli prostě peníze, protože ta mapa byla blbě rozvržená. Hele, ty jsi mi nepřivezl peníze. Já jsem ti nezaplatil, já jsem idiot. Předtím. Oh, shit. Vidíte to? Vidíte to? Zapomínám na to. Vy to vidíte. Já na to zapomínám. Tak, půjdeme se podívat na to rozcestí. Třeba tam se něco stalo. A půjdeme se ještě podívat úplně dál za to rozcestí. Co se tam nachází. Tady chudák soumrák starý. Bohužel nemáme zlaťáky, tak ho nemůžeme uplatit, aby se k nám přidal. To je škoda. Tady se nic nestalo. Jsme to zaplatili, ale... Jo, počkej. Vzhledem tomu, že na nás útočil jenom jeden, není to jako nějaký podplacení, že by jako... Není to třeba jako, že oni ty démoni se řídí podle toho rozcestí. Hele, tamhle je tábor královny, tak kde útočíme tam a my tady jako zaplatíme a ono to rozcestí ukazuje jako, že ten tábor je jinde a oni neutočejí. Tady je další tábor. Tady jsou nějaký rozvaliny. Ty bláho, to je nově. To je zajímavé. No, jsme bez peněz, takže musíme nějak vydržet. A teďka, jestli mé propočty jsou správné, tak by měl být snad krvavý měsíc. Neměl by být teď, anebo až příští. Teď, anebo až příští noc. Může se najíst kdekoliv? Ne, musí se ne. Nebo tady? Tady tráva ne. To ti nechutná. Aha, musí. On potřebuje jenom speciální druh trávy, který roste jenom na jednom místě na téhle mapě. No jo, já vím, tak pomalu.
Jdeme pomalu. Vyhlídková jízda. Zkusíme nahnat srnku. Na mě nestřílej, na tu srnku střílej, blbče. Máš peníze? Dej mi peníze. Ty vole, nemá nikdo peníze. Máte peníze? Taky nemají peníze. Co to je za lovce? To nejsou lovci, to jsou lemrilíní. No, ten aspoň mi mává a salutuje. Kde jsou tady? Jsou tady? Tady taky nejsou. Oni nelovějí vůbec. Oni vůbec nelovějí. Já jsem bez peněz normálně. To je katastrofa tohle. To je katastrofální situace. Hele, tenhle běží za mnou. Běží za mnou? Ne, běží na stanoviště. Tam jsi mi prdplatnej, ty, když nemáš peníze. Aspoň máme obranu slušnou. 3 na každé straně, věž a solidní palisádu. Krvavý měsíc asi není. Když není krvavý, tak to jsme v klidu. Možná bude jenom nějaký drobný útok. Uvidíme. Jestli nás něco tady potká. Jestli na nás něco zautočí. Tady. Utíkej! Ježišmarja, tohle bude katastrofa, až budu zdrhat před tou hordou. Ale bráněj dobře, to se jí musí nechat. Na druhé straně se děje něco. Na druhé straně klid, akorát tenhle stavař je nějakého důvodu moc vystrčený a dělá dřepy. Jeden dřep, druhý dřep. Co? Cvičíš? Cvičí. Cvičí v noci. No, to je taky expert. Tak útoky ze začátku slabí. Což ono se to brzo změní příští noc, že? Tak, jdeme verbovat. Nevím, jestli upgradeovat nebo verbovat. Asi verbovat. Kolik mám peněz? Jo, počkej, já musím zaplatit tomu Joudovi, aby jel zpátky, že jo? Sakra. Zaplatíme, kde seš, Joudo? Tady seš, ale... Tak, jeď zpátky a přivez mi další zlato. Tomu říkám výtěžnost. Spíš... Procenta asi. Uložím u něj jeden zlaťák a dostanu jich 6, nebo kolik? 6, že jo? 6. No 7? 7. 7, protože 3 jsem naverboval a 2 luky po 2 zlaťácích. Tyhle vůbec nelověj. Běžte lovit, blbci. Já vám jdu nahrát nějakou srnku aspoň. Je hrozný s nima. Ta farma je... Počkej, tady je farma. No, tady je farma. No, to je skvělý, že tady je farma. No. Tady je osamocená hradba. To je fakt blbě rozestavěný. Ach jo. To není zrovna ideální tady postavení, který bychom mohli bránit, protože máte 2 farmy po sobě a nikde až tady je věž, bomba, a tady je až hradba. A nikde tady není žádná srnka. Ach jo. Hele, tady králík. Ne, to je mlha. vypadal králík, ono to bylo mlha. No. Co budeme dělat normálně? Musím vzít někde půjčku. Zajedeme tady do místní středověké banky, vezmeme si půjčku a... No, nějaká zlověstná hudba. Žeby krvavý měsíc? No, teď se vydávejte někam dopryč, vy blbouni. Teď zalezte, stejně tady nic nelovíte. Kam šel? Tady šel, on se schovával. Jsi se mnou hraješ na schovku, jo, ty. Běž. Tady máme jednoho bezprizorního. Máte něco? Ty vole, oni nic nemají. My jsme chudí jako kostelní myš. To je jediný tohle, co tady můžu rozšířit. Jenže problém je, že tady musím zbourat ten tábor, abych tady mohl postavit farmu. Když tady postavím farmu, tak nejbližší obrana je, zde je věž a zde je hradba. Což je tak zase debilně od sebe. A předpokládám, že když to tady postavím, tak se zbourá tady ta chatrč, čímž já přijdu o ty penízky, co mi vozí ta karavana. A jako... Docela mě mrzí, že ta karavana už nedělá to, co dělala, a to, že za 4 zlaťáky máte náhodně
ty nástroje nějaký. Bylo to samozřejmě pak v pozdějších fázích hry nebylo úplně nějak extrémně využitelný, nebo zase bylo po útoku, že jo. Ale nějak jakoby běžný fázi, kdy jste byli docela v klidu a v pohodě, tak to bylo k ničemu, ale ze začátku to docela pomohlo, že jo. 4 zlaťáky zaplatíte a máte 4 věci, které vás jinak stojí třeba 12 nebo 8 zlaťáků, což jako je super, takže to byl takový hodně boom. Možná právě proto to zrušili. Že by nebyl krvavý měsíc. Krvavý měsíc není? Co se děje? To ona nesprintuje, má je ta kobyla. Ta kobyla je líná. Budeme muset čekat asi, no. Nemáme peníze. Máme den 5. Jo, teprve den 5, jako jsme přežili, takže den 6, takže teďka bude krvavý měsíc. Je to možné. Hele, zaplatíme si tábor? Anebo více lučišníků? Je otázka, která nás trápí. Víš, jsi naverbován. Počkej, tam bylo zlato? Ne, nebylo. Už mám vidiny, mám takový nedostatek zlata, že vidím zlato všude. Naverbujem tyhle dva joudy. Pojďte, pánové. Vítejte v armádě chudé královny. Budou z vás lučišníci. Ne, počkej. Ne, běž. Lučišníci. Ne, zůstal mi zlaťák. Co s ním budu dělat? Zase nic. To je hrozný, ale to už fakt jde do tuhýho. To už opravdu jde do tuhýho tady. Hele, jdeme kácet asi. Nevím. Ta farma bude lepší tady, si myslím. Otázka je, jestli ty farmáři... Počkej, jak to bylo? Když byl první level té farmy, tak ty farmáři zdrhali na noc do osady. A když byl druhý level, tak tam zůstávali, že jo? Což je docela blbé, protože je zmasakrovali. Což bylo hodně blbé, protože ty kosy byly drahý. Z toho by měl spadnout zlaťák, ne? Vrať mi zlaťák. No, tak, kácej druhej. Budem takhle prohazovat. Já ti dám zlaťák. Ty to pokácíš. A já ti ho dám zpátky. Naš jediný peníz, naše jediná mince bude tak vošoupaná, až skončíme tady, že nikdo nebude chtít. Dej to sem. Vrať mi to. Hele, ty máš, jak to, že máš dva? Co vy, máte něco? Nemáte nic. Vy jste úplně neschopný. Marný. Hele, počkej, jak to, že máme? Kde bereme ty peníze? Ou. Ou, jdeme, pryč, honem. Zlověstná hudba, útok. Pojďte, utíkejte. Teď útočej. Nestuj tam, ty blbče. Proč tam Tak hlavně, že to nové DLC přináší řadu vylepšení, které přináší úplně proměněný styl hry. Blbci stavaři furt zůstávají za hradbama. Lučišníci teda zaběhli, to je fajn, že přidali jako možnost běhání, to je super. Ale kam jdeš zase? Proč jde ven? Proč jdeš ven? Nebo, počkej, možná na ně neutočej. Možná na stavaře neutočej. Což je trošku bláhová představa, ale tam je králík, proč toho nezabili? Králíci mají peníze, to vy nevíte? Tak co je, jak to, že nebyl útok? Měsíc a není útok. To je nějaké podezřelé. To je nějaké hodně podezřelé. Každopádně. To bude pro dnešek všechno. Tady z prvního dílu, z první epizody Kingdom New Lands, nového DLC, které je zadarmo pro vlastníky hry Kingdom. Já vám tedy děkuji moc za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. A
A my se uvidíme zase příště. Tak čau. No konečně něco ulovil. Hurá, bylo na čase.